dal. Ne. Něco jiného. Počkej, si to nedávám. Ještě jazyk vyprazní. Dívej. To je ksicht, ty vole. Dál, on dělal ještě lepší ksicht. Ne, pojď sem, ale dal ksicht. Vyprazní jazyk. Ne, jak se to tu... Ještě jako Aneta. Ne, úplně to. Ale to... Bolila. Jsi to zrobil jinak, že jo? Ty můžeš kejt. To je moje penízky. A už zrobil, jak nemáš... Ahoj. Jo. No tě trefím. Zrovna jako zombika. Zombie. Jo, zombie. Zhubu to mě matka. To bylo do srdce. Ránil mě srdce. No jak to? Pojď mi to. Ten mašlej. Backflip. A mi pojď jak ten Marťan. A budeš mít rád fakt blbý. Jak udělal Banyho, tak...